Já vás tady vítám v trošičku teda netradičním prostoru, abychom se neupekli v té menší místnosti, protože dneska máme další z velmi zajímavých hostů, čemuž tedy odpovídá účast, jak vidím. Jak bych to řekla, z hostů s trošičku odlišnější preferencí. Představuji vám tedy doktorku Blažejovou, která je... Křížovou už. Už Křížovou, která je, co, domina? Profesí? Psycholožka, domina, spisovatelka. Spisovatelka. A představuji Michala Valáška, který je známý pod jménem Altair a který se představí taktéž, ale co bych na něj řekla, no, rád dělá koně. On nedělá koně, on je kůň. On je kůň, vlastně. My jsme se tady, můžu teda... A ještě teda představím hosta na příští týden, takže ne, aby byla účast méně početná, přijde pan doktor Procházka vám vykládat o sexuálně přenosných chorobách, což je určitě nezastupitelné téma v lidské sexualitě. Takže nezapomeňte přijít a předávám vám slovo. Takže já jsem ráda, že jsem opět mezi váma, Michal určitě taky. Kolegyně, no tak, tak toho. Kolegyně zapomněla říct, že Michal mimo toho, že je kůň, tak je i správce BDSM serveru, vlastně vymyslel celý BDSM server, spravuje ho vlastně do dneška a udržuje komunikaci vlastně s úchyláctvem u nás v republice. Úchyláctvem v uvozovkách, protože my osobně si nemyslíme, že bychom byli úchylové a mám takový dojem, nebo je to už i prokázáno, že ve spoustu zemích, například v Norsku, už sadomasochismus byl vyřazen ze slovníku sexuálních deviací. Takže my rozhodně se nehlásíme k tomu, že bychom byli nějací devianti. Já jsem tady po třetí, Michal je tady po druhé, mám pocit. Když jsem to byla poprvé, tak jsem tu udělala takovou přednášku o sexuálních úchylkách a vůbec o sexu, kde se to v nás bere, co je to vlastně normální sex a deviantní sex. Zjistila jsem, že jste chytří studenti, kteří si tohleto všechno nastudují doma ve skriptech a v učebnicích, takže bych dneska chtěla pojmout toto ne jako přednášku, ale spíš jako besedu. Že vy se nás budete ptát na to, co asi v knížkách nenajdete a my budeme odpovídat. Ať už co se týče chodu studia, nebo prostě věcí v BDSM vztazích a podobně. Takže teď předám slovo taky Michalovi, aby něco řekl. A ne, nerží už, nerží. Dále přednáška se jmenuje Hranice mezi normálním a deviantním sexem, nebo tak nějak jsme ji nazvali. A ty hranice jsou velice důležité, protože jsou velice nejasné. Jedna z nejčastějších otázek, kterou dostávám, je... Kolik těch úchylů vlastně je, jaké procento populace má sadomasochistické tendence? Na to existuje jediná odpověď, 0 až 100, podle toho, kde stanovíte tu hranici. A určení té hranice je extrémně obtížné, protože je subjektivní, co je pro jednoho naprosto normální, jenom symbolické, je pro druhého naprosto za všemi myslitelnými hranicemi. Vy jako studenti, alespoň tady v převážné většině předpokládám studenti FHS, se možná ve svém pozdějším profesionálním životě, i když tedy jako technická, jako osoba technického vzdělání s trochu jedovatosti bych mohl říct, pokud se nebudete ptát, jestli k tomu potřebuje hranolky podle toho starého vtipu, tak ve svém profesionálním životě se... Na technice ten vtip funguje mnohem líp. Ve svém profesionálním životě se možná setkáte s případy, kdy za vámi přijde někdo, kdo bude sadomasochista nebo kdo bude mít nějakou úchylku. A problém je, že o většině těch lidí se v knížkách a v takových těch oficiálních zdrojích moc nedočtete, protože to, co je popsáno v odborné literatuře, jsou vždycky extrémní případy. Jsou to lidi, kteří mají nějaký natolik závažný problém, že se dostali do hledáčku policie, že vyhledali nějakou odbornou pomoc psychiatrickou, sexuologickou a tak dále. A nikde se příliš nedozvíte o těch lidech, kteří si vcelku spokojeně uchylačí již dlouhá léta a nikdy nepocítili nutnost to nějakým způsobem oficiálně řešit.
My jsme tady proto, abychom odpovídali na vaše otázky, protože ze zkušenosti víme, že těch dotazů bude spousta, které se týkají právě tadyhleté oblasti, která se obvykle do toho běžného hledáčku nedostane. Takže máte-li nějaké dotazy, asi můžeme postupně začít, pokud ne, tak tady budeme vykládat my dva a budete toho strašně litovat. Já jsem chtěla ještě doplnit Michala v jedné věci. Měla jsem, je to asi 7 let, takový rozhovor nebo takovou trošku roztrž s jedním sexuologem, který je i soudní znalec v oblasti sexuologie, který prostě napsal někde článek o tom, že my jsme v podstatě ty nebezpeční devianti, kteří jsou prostě společensky nebezpeční a kteří patří buď do blázince, anebo do vězení. Vyměnili jsme si několik mailů a nakonec jsem mu napsala, protože v Brně zrovna byl večírek nás, BDSM orientovaných, a napsala jsem mu, jestli jsi chlap a nebojíš se, tak přijď mezi nás úchyly. On přijel s tím, že s náma bude zhruba hodinu a že pak musí odjet. A večírek začínal někdy v 7 hodin večer a ve 4 hodiny ráno jsem já jeho táhla domů, že se mi chce spát. A omluvil se nám všem a řekl, teď vy jste vlastně úplně normální lidi, úplně v pohodě. A já jsem jako ten oslík, který prostě si jde tím zúženým prostorem a vidí jenom prostě opravdu ty společensky nebezpeční lidi, ale vy jste úplně normální, v pohodě. A naopak lidi, kteří byli na večírku, tak řekli, my bychom k vám jako k sexologovi vůbec nešli, protože my problém nemáme. My máme partnera, hrajeme si s ním prostě tyhle naše hry a jsme prostě naprosto v pohodě. Takže to jsem chtěla jenom doplnit Michala, teď už přijdem k těm otázkám, nebo fakt se tady zakecáme, známe se. Tak má někdo nějaký dotaz? Neříkejte, že nikdo. Oni se nás bojí. Oni se nás bojí, no. Asi protože... My jako lidi bijeme jenom na výslovnou žádost, jo? Tak nemáte nikdo žádný otázky, ne, Skalu. Loni tady bylo spousta. No. Která funguje vůbec ta vaše komunita? Komunita, to je takové slovo, které se často používá, jeho nemám moc rád, protože prostá skutečnost, že s někým sdílím sexuální úchylku, byť a ještě navíc tedy tak volně a vágně definovanou, jako je BDSM, že prostě někomu se líbí výprasky, jinému svazování, jiný skáče přes překážky převlečený za koně jako já, tak... To samo o sobě neznamená, že spolu budeme tvořit nějakou komunitu. Nicméně používá se proto tenhle ten výraz, i když mě je blížší BDSM scéna, jak to funguje. V České republice je několik stovek, jak já říkám, registrovaných úchylů, lidí, kteří se nějakým způsobem prostě stýkají převážně přes internet, přes nějaký webový fóra a tak dále. No a každý týden se tady v Praze v jednom klubu koná něco, čemu se říká kecací sraz, což je sraz úchylů, na kterém je významné především to, že se tam lidi baví především o počítačích. A to jsou prostě neformální srazy, které mají tu výhodu, že se na vás nikdo nebude dívat moc divně, když jako budete klečet nebo mít na krku obojek a máte možnost jako tam projevovat tadyhle ty záležitosti. No a existuje tady několik skupin, asi 3 skupiny lidí, které pořádají tak zhruba jednou za čtvrt roku nějakou větší akci, kam se prostě kdo chce, tak se může přihlásit a většinou to bývá třeba nějak tematicky zaměřené na, já nevím, byl teďka zvířátkovej sraz, předtím byl sraz na uniformy, jsou srazy na latex a prostě všechny možné fetiše se tak jako různě střídá. Takže pokud někdo třeba se jako chce setkat s živými úchyly, protože v sobě objevil nějaké netradiční sklony, tak má možnost přijít na ten kecací sraz a potom se konají tyhle ty veřejné a potom i soukromé akce a takhle se do toho dá dostat. Ono totiž, proč vůbec komunita, se nabízí otázka. Já vlastně práci dominy nebo profesi dominy dělám 20 let. A když ke mně začali před 20 lety chodit první vlastně mý klienti, tak jsem zjistila, že všichni mají jeden jediný stejný problém, že jsou v tom sami. Že kolikrát nejsou schopni to říct doma partnerce, přátelům a že se stydí za to, že se jim líbí třeba svazování, nebo že se jim líbí výprasky, nebo nadvláda ženy nad mužem při vlastně těch BDSM hrách. A
Většinou opravdu končili třeba s tím, že chodili prostě k psychologům na konzultace, co s tím. Samozřejmě každý psycholog jim řekl, svěřte se. Jenomže bohužel většina těch lidí, jednak byla špatná doba, protože se o tom BDSM moc nemluvilo, nevycházely tenkrát ani nic moc časopisy a opravdu to byl velký problém. Takže už před těma 20 lety jsem, tehdy já, mě napadlo vlastně i s Michalem už tenkrát, že uděláme první sraz. A na ten sraz přijelo strašně moc lidí a všichni nám vlastně v podstatě děkovali, že konečně se setkali s někým, kdo je stejný jako on, že si o tom mohl popovídat. Nešlo o tom, někdo si představuje, že srazy jsou třeba swingers party, vůbec ne. Lidi si prostě sednou, povídají si o svým zaměření, o svých problémech, ale taky třeba o tom, kde se dají koupit provazy, kde se dá koupit oblečky a takovéhle věci. Samozřejmě jsou dnes už večírky i akční, kdy se předvádí třeba bondáže nebo prostě nějaké prostě aktivity nebo latexové večírky, kdy lidem je příjemně, že vlastně ten večer stráví oblečení v latexu a v kuklách. Vlastně jsou anonymní, ale můžou si povídat jako vlastně anonymní subjekti mezi sebou. Takže to ještě k tomu jsem chtěla doplnit. No? Mě zajímalo, jak je to je být koněm, nebo jak vůbec jako probíhá ten coming out, jako toho, že jsem kůň. Nebo... Vyčerpávající. Tak, jak to říct stručně? Jsi tenkrát četl tu povídku přece, ne, můj? Nebo... No to už se probíhá, já nevím, kde jsem k tomu přišel, já tvrdím, že za to může Dick Francis, jo? Prostě v dobách svého dospívání jsem četl jeho detektivky a já osobně jsem přesvědčený o tom, že Francis byl sadomasochista, bohužel před pár lety umřel, tak už se ho nikdo nezeptá, ale ve všech jeho knížkách je jeden základní motiv a to, že skrze nějaké utrpení fyzické ten hlavní hrdina dosáhne toho osvícení, prostě zjistí, kdo koho zabil a tak dále. Navíc v několika jeho knížkách se ten motiv sadomasochismu objevuje zcela explicitně, minimálně ve třech. No a já jsem to hodně četla a nějakým způsobem se mi spojila ta moje probouzející se zvrhlá sexualita, protože já jsem úchyl od narození, jo? Já jsem měl prostě sadomasochistický představy ještě předtím, než jsem vůbec věděl, co to je nějaký sex nebo něco takového. To jsou prostě moje skoro první vzpomínky, co si pamatuju, když mi byly, já nevím, 4 roky. A jak se to ve mně tak jako začalo mlít, tak se by to asi spojilo s těma koňma. No a takže takhle jsem k tomu nejspíš přišel. Na tu otázku mi nikdo asi nedokáže odpovědět líp než takhle. No, jaké to je? To záleží na konkrétní implementaci, protože těch koníčků je teda taky samozřejmě víc, než jsem to jenom já. Akorát já jsem mediálně nejprofláknutější, protože kromě toho, že jsem kuň, tak jsem i exhibicionista, takže o tom píšu a točím filmy a dělám takovéhle přednášky. Takže někdo v tom vidí třeba tu možnost víceméně i nesexuální přiblížit se tomu zvířeti. Líbí se mu role toho zvířete, koně nebo třeba psa, to je jedno. Jo? A není to jako až tak erotická záležitost. Někdo to bere jako ponižující roli toho, že je submisivní, že to zvíře v naší kultuře je jako méně než člověk a že ta role zvířete muset poslouchat je ponižující. Někdo to bere jako záležitost právě té bondáže, když je člověk prostě sešněrovaný v tom postroji, nemůže se pořádně hejbat, nemůže se pořádně nadechnout a přesto se po něm chce, aby někde běhal a skákal, tak je to zase něco. U mě je to tak jako kombinace těch parametrů v závislosti na tom, co mám zrovna na sobě. Pokud mám na sobě plnohodnotný kostým, který prostě s koňskou hlavou, ve který nemůžu dejchat, nic nevidím, tak je to teda hluboce masochistický zážitek, takhle jako v 30-stupňovém vedru, bejt v tom zavřenej a motace, ale... Přijdeš jako kůň, víš, jsem myslela původně. Já v tom nemůžu moc mluvit, což je jako pro besedu dost podstatná nevýhoda. Takže to je jako spíš masochistický zážitek a rozhodně to není jako příliš vzrušující, nebo je to prostě jako příliš komplikované, než aby to bylo vzrušující, alespoň pro mě. Něco jiného je, když člověk je jenom v postroji víceméně nahej, akorát prostě symbolicky. Takhle já jsem jako kůň. Já jsem Valášek příjmením, tak... Já jsem příjmením jako... Valášek, tak možná, že už i to bylo, proč si vybral zrovna roli koně, přesně, no. Ale ku podivu teda, což je obecné pravidlo téměř, tak zhruba polovina sadomasochistů, zejména fetišistů, tam je to vidět, tak zhruba polovina ví naprosto přesně, kde k tomu přišla.
Například moje generace, vaše, nebo většina z vás je o něco mladší, takže vaše generace už to nejspíš nezažila, ale za mé generace se dělali cvičení civilní obrany, kde jsme se učili, jak v případě imperialistického jaderného útoku se bránit a obléknout do pláštěnek a plynových masek, tak třeba spousta lidí k těm fetišům na igelit, gumu a tak dále přišla takhle. Já jsem si kvůli tomu vypěstoval na govu do životní fobii, jo, ale... Takže polovina lidí ví nějaký naprosto přesný moment, že něco někde viděli a cvaklo jim to v té hlavě. A od té doby je to přitahuje. Zhruba polovina lidí, což jako do čehož patřím, já absolutně netuší, kde k tomu přišlo. Tak určitě se to učili ve škole, že tyhle věci jsou záležitosti vrozené, že člověk vlastně přichází na svět, že vlastně... sadomasochistická orientace je stejně tak jako třeba homosexualita, vrozená záležitost, nejedná se, mě vždycky líbí, když mě někdo přijde a řekne, jak se to dá léčit. Jednoduše. Tohle není nemoc. Nemoc má vznik, průběh a způsob léčby. Kdežto tohle je vlastně složka osobnosti v podstatě toho člověka. Já se ještě jednou vrátím k té přednášce tenkrát, když jsme měli ten večírek vlastně s tím sexologem z toho Brna. Mně se hrozně líbilo, že vlastně my jsme s ním udělali besedu. A on se ptal všech nás, co jsme tam byli, tam byla asi stovka lidí, a říká, já vám dám jednu jedinou otázku. Kdybyste měli možnost narodit se znovu a vybrat si mezi tím být normálními a být lidma s těmito sexuálními fantaziemi. Všichni do jednoho řekli, že život nás, vlastně sadomasochistů, je mnohem složitější už proto, že výběr partnera je omezen, protože, co si budeme povídat, je tam mnohem menší procento možnosti získat partnera, i když dneska už je internet a večírky a všechno, takže už ty šance jsou mnohem větší, než bývaly dřív, ale že by rozhodně neměnili, protože by se připravili o spoustu krásných zážitků. A že prostě to berou, jakože to je složka jejich osobnosti, oni jsou takový. A spousta sadomasochistů i říká, že normální sex, to je jako když jíte hranolky. Ale když si dokážete hrát při tom sexu, jakkoliv, nejde jenom o nějaký bití, ale i svazování, ale když si dokážete hrát, tak je to jako když máte hranolky s kečupem nebo s tatarkou. Takže to je ten rozdíl mezi normálním sexem a sexem kreativním. My tomu neříkáme vlastně úchylný sex, ale spíš kreativní sex. Protože já si ještě vám řeknu jednu historku, to se vám bude líbit. Já jsem měla otrokyni, která byla po lekci, po výpraskové lekci, a vzala jsem ji do sauny, do společné sauny. Měla šlince na zadku, seděl tam takhle nějaký frajírek prostě a říká, hele, ono se jí líbí, to je asi úchylačka, ona se udělá, když ji někdo seřeže, a začala se tam smát. Já jsem se jí chtěla nejdřív zastat a pak říkám schválně, jak si ta holka poradí. A ona se na něho před tou plnou celou saunou, Michal ví, o kom mluvím, protože do tý sami chodí s náma, před celou tou, takže víš, že nelžu, tak před celou tou saunou se podívala na toho pána a říká, hele, jak dlouho jsi ženatej? A on říká 20 let. Nebo 20 let, 15 let, nebo 10 let, to je jedno. A ona říká, a můžeš mi říct, co všechno děláš s manželkou v posteli? A on se tak podíval a říká, seš normální? Před plnou saunou ti mám vyprávět takový intimnosti. A ona říká, ty jsi ale začal se mě vyptávat na intimnosti. Takže já ti odpovím, ale nejdřív odpověz ty mě. A on jí na to řekl, no jak bychom to dělali normálně, no ze předu, občas ze zadu, občas si na mě sedne. A ona se tak na něj podívala a říká, to by mě bavilo tak 14 dní, pak už si chci hrát. Takže to si myslím, že je ten rozdíl. Mě třeba strašně mrzelo, když jsme tady byli před, nebo loni možná, když tady byl Michal sám, tak by jedna z vás, možná tady mezi náma zase je, dívenka, napsala jako reakci na přednášku, že byla hrozně vlastně kontroverzní a že ty reakce byly taky kontroverzní, že prostě polovina lidí to chápala, že je to bavilo, a pár lidí, nebo druhá polovina lidí, to je jedno, to zase šíleně kritizovala. A dokonce, že jedna dívenka řekla, no, že bych si nechala uříznout nohu při sexu, tak to teda asi ne. Takže ta dívenka zřejmě vůbec nepochopila, o čem BDSM je. Protože většina lidí si představuje, že BDSM je o bolesti, ale není to pravda. BDSM je o nadvládě.
Bude se mi o tom, když převezme jeden partner vládu nad tím druhým a hraje si s ním. Ten jeden je v té submisivní, pasivní roli a ten druhý si s ním hraje. Samozřejmě dominantní role je mnohem vyčerpávající než ta submisivní, protože ten subjekt vlastně jenom poslouchá a užívá si. Dominant musí za něj rozhodovat, má za něj zodpovědnost, nesmí mu ublížit, prostě musí celou dobu prostě vést vlastně tu session nebo tu lekci. Jedna americká autorka definovala, nebo nedefinovala, nazvala BDSM session, nebo srovnala ho s tancem. Řekla, že stejně jako při tanci, když si najdete partnerku, tak se musíte nejdřív sladit, aby vám to šlo, to tancování. Stejně tak si myslím, že BDSM session je o tom, abyste se navzájem vnímali a cítili, a to je podstata. No, já bych jenom dodal takovou drobnost, že Lenku nechám takhle někde běhat v postroji přes překážky a uvidíme, co je náročnější. A ještě ohledně té léčby, jako pokud máte nějakou sexuální úchylku a rádi byste se jí zbavili, tak mám pro vás zaručený recept, jak to udělat. Začněte se tím živit. Jo. Po natočení asi 120 spankingových filmů mě výprasky opravdu přestaly bavit. Tak, nějaké další dotazy? Já nemám dotaz, já chci jenom reagovat na ty partnery, že je těžký najít si partnera, protože když se podíváte nebo navštívíte kterýkoliv z chatů, který u nás na toto téma je, tak zjistíte jednu věc, že je veliký procento lidí, který chodí na chat se svýma představama, kde oni si to užívají jenom v hlavě. A těsně potom to lidi, ale třeba nenajdou tu odvahu do toho reálu jít, ačkoliv by moc rádi. Já nevím, opravdu je to daleko těžší, kdy tamhle hodně příze, kdy poslední autobus je 10 hodin dolů, tak to chápu. Ale já vždycky říkám, víš co, dávej si, když to dotkáš v sobě, tak se s tím naučí, no nic jiného se s tím dělat, no, ale zkus si to užít, protože by se ti mohlo jednou stát, že si dovedu lidku, co budu říkat, co všechno si mohl nebo mohla, ale on už to dělá. To máte naprostou pravdu. Spousta lidí se bojí realizovat si svoje představy a to z jednoho prostého důvodu, protože i na tyto hry je závislost. Člověk se může dostat do situace, kdy prostě ho přestane bavit normální sex a začne ho bavit pouze prostě tato varianta sexu a většinou, když jsou třeba pánové, který, nebo i dámy, že jo, ženatý, vdaný, který mají partnera takzvaného vanilkového, který vlastně nebaví tyto hry, tak potom mají strach, že do toho prostě spadnou a skončí ten vztah špatně. Ještě jestli můžu dodat, že s tím nesouvisí, ale souvisí. Mně se stalo, že jedno léto mi u Jižkovský měže zastavili dva hormony, jestli víte, kdo to je, že to je taková cílka, a teď tam něco začala, já jsem mu nejdřív říkal, hele, řekněte mi, že odpověste mi na dvě otázky, může existovat cílka bez víry? Ne. A víra bez cílka? Ano. Jsem říkal, a v čem se teda budu ptát? A když už teda vím, že jste jiní, ale na většině jsou většinou protestanti, když tenkrát Jacksonová měla ten problém s tím odhaleným prstem, že všichni se mohli zblázniť. A pohoršovat se nad něčím, co stvořil někdo, koho uznáváte, není ono náhodou to rozhání? Tím chci jenom zase reagovat na to, jak jste říkala, že nikdo si to nevydal, prostě takové je a každý jste nějaký. Ono to bohužel vždycky záleží na té konkrétní společnosti, která, já nepustím ke slovu, vlastně společnost určuje. Foucault tehdy jednou, když si nazval, mluvil o takzvané společenské smlouvě. Vlastně společnost vždycky určí to, co je deviantní a co není. Já vždycky říkám, nebo i my vlastně sadomasochisté říkáme, že pokud neobtěžujeme okolí, pokud si neubližujeme tak, aby to mělo nějaké prostě důsledky, nějaké trvalé následky. Určitě všichni, už jsme o tom mluvili loni, předloni, že máme takzvané svoje, to není heslo, jak bych to řekla, BDSM symbol, safe, sane, consensual, vlastně s rozumem, bezpečně a po vzájemné dohodě. Takže vlastně nejde o nic, co by bylo společensky prostě nebezpečné. Spousta lidí totiž nerozlišuje sadomasochismus a patologickou agresivitu, vlastně patologickou sexuální agresivitu. Většinou, když vidíte v televizi, jak prostě reportérka vypráví o tom, že nějaký sadista prostě někoho ubodal, přepadl a znásilnil a zabil prostě já nevím co v parku, tak to nejsou sadomasochisté, to jsou sexuální agresivní vlastně
patologický vlastně agresivní, co se do toho zamotala. Sadomasochisté naopak, ty si hrají, to jsou hračičkové. Ty záměrně neubližují tím způsobem, že by někoho chtěli pořezat, nebo podřezat, nebo zabít, nebo prostě cokoliv jiného. Prostě je to vždycky o hře. O hře, která je založena na vzájemné dohodě a na určitých pravidlech, které se striktně dodržují. A to bych chtěla poznamenat. Opravdu si neřežeme nohy ve vaně a při sexu fakt ne. Mě by zajímal váš právě první sadomaso zážitek, jako ta zkušenost, jestli jste měli nějakého zkušeného partnera, nebo jestli jste prostě si řekli, tak to já vyzkouším a teď jako, jak to já probíhal. A pak mě zajímalo, jestli se jako na začátku učujete pirole, jestli se řekli, tak dneska se jako budeme hrát tady na to, anebo jestli to jako vyplyne. Tak já začnu tím zážitkem vlastně. Já jsem, protože už jsme se o tom dneska zmínili, že vlastně tohle je záležitost vrozená, takže už v dětských hrách prostě se objevují tyhle tendence, tyhle fantazie. Já si pamatuju, paradox je ten, že já jsem vlastně začínala ve své pubertě a v dětství spíš jako masochistka. A vlastně můj první zážitek vůbec sexuální byl, že jsem byla znásilněná v kopřivách. A v těch kopřivách se mi to tenkrát strašně líbilo. A vlastně i první partner, jak jsem sbírala sexuální zkušenosti, tak vždycky byly dominantní. A mně se to líbilo, učit se a být pasivní. Jenomže potom najednou přišel nějaký zvrat, to už jsem vlastně měla i to studio, já jsem přijímala tehdy i vlastně dominantní i submisivní partnery nebo klienty. A jenomže pak najednou přišel nějaký zlom a nevěděla jsem, čím to je, ale dnes už to vím. Když už nabídete určitý zkušenosti a máte víc těch zkušeností než ten partner, tak už nemá šanci být dominantní, což je hrozně složitá věc. Prostě ta hra musí mít napětí, jo? Ta sešita musí mít prostě nějaký napětí. A není možný, aby třeba dominant přivázal někde otrokyni a teď se na ní podíval, řekl, já, co mám s tebou jako dělat. V ten moment, důvod, proč nedělám bondáž. V ten moment prostě ta submisivní role je v čudu, celá ta prostě hra je o ničem. Takže proto dnes já už spíš se prezentuju všude jako domina, protože ani neskouším submisivní roli, protože vždycky to dopadlo špatně poslední léta, tak ono už mi taky bude nějaký pátek, takže ono to já cítím. Jinak teda, abych odpověděl ještě na tu druhou část otázky, tak někteří lidé vyloženě vyznávají jednu tu roli, ono je to takhle trošku složitější, protože dominantní, sadistický versus submisivní, masochistický, většinou se používá anglických výrazů top a bottom, česky se to překládá jako svršek, spodek třeba, nebo hořešek, dolejšek. Takže někdo vyloženě dává přednost jedné konkrétní roli nahoře nebo dole. Někdo, jako já třeba, se říká, že je switch, že jako si užije obě dvě ty role. Já jsem takový úchyl, že mě je důležitý, že se to děje a je mi jedno, ze které strany tam stojím. A to, že jako, jestli se ty dva lidi jako dohodnou, kdo bude jako dneska nahoře, kdo dole, tak to je u tadyhle těch vztahů, kdy oba dva jsou switch, často jako nejproblematičtější moment, jo? Aby se potkali prostě nějak zrovna ty aktuální nápady. Každý to řeší jinak, někdo to neřeší, někdo to má prostě ty role rozdaný jako napevno, někdo to skutečně je tak, že si musí hodit kostkou nebo že se musí dohodnout. Ty role se taky navíc časem mění, protože kdo jako původně byl nahoře, tak se většinou časem přecvične dolů a naopak. Ono je to častá motivace, kromě toho, že teda jako dominance vychová subinku k obrazu svému a ono se mu to sakra povede, jo? Což je můj případ. A druhá taková častá motivace je, že rozdíl mezi fantaziemi a realitou je obvykle velmi, velmi podstatný. Ty věci v reálu vyjdou většinou dost jinak, než jak si to člověk představuje s tou rukou v klíně. Takže mnohdy prostě ten protějšek, ať už je nahoře nebo dole, nereaguje tak, jak jste si představovali. Takže velice často tím motivem pro to přepnutí z té jedné polohy do druhé je ukázat tomu druhému, jak se to sakra dělá správně.
Takže takhle probíhá ta komunikace. Ne, já to vždycky o náladě, prostě opravdu i na tu submisivní roli, protože já jsem taky switch v podstatě, nebo dnes už teda spíš dominantní, ale vždycky je to o té náladě, o momentálním rozpoložení. Třeba ke mně chodí samozřejmě submisivní muži a já jim vždycky s oblibou říkám, vy ke mně nikdy nepřijdete a nezavoláte, když jste v pohodě. Vy vždycky přijdete, když máte nějaký průser nebo jste totálně na dně. Jo, protože oni to berou jako takový nějaký ventil. Takže když jsi v pohodě, nebo tykám, nevadí, doufám, když jsi prostě v pohodě, tak ti spíš sedne ta dominantní role, ale když máš prostě nějaký trauma, nějaký prostě problém, tak spíš sedne ta submisivní role. Já bych se úplně nesouhlasil, nicméně budíš. Aspoň u mě teda to tak funguje. Tam se někdo ptal vzadu, ale obávám se, že to nebyla vy, že to byl kolega vedle, ten se hlásil první. Jo, dobře, tak byste se hlásili společně. Dobře. Já taky ne, to je v pořádku. U mě, já si užiju nejvíc, když jsem právě v psychické pohodě. A tak jako mě dost překvapilo to tvrzení o tom, že když člověk má už hodně zkušeností, pak už nedokáže jako prožít tu submisivní stránku. Já jsem prostě typický masochista, submisivní člověk a rozhodně si to nemyslím, protože můj aktuální partner, prostě seznámili jsme se a on s tím nikdy nepřišel do kontaktu. A já jsem byla mnohem zkušenější. To máš možná pravdu, ty mluvíš o partnerství, já mluvím o studiu teď. A je fakt, že v tom studiu je to trošku jiný, protože tam to není otázka citů. Tam je to otázka opravdu rychlého uvolnění nahromaděného napětí. Něco prostě někdo hledá adrenalinové sporty, aby se prostě odreagoval, aby si vyčistil hlavu. Ke mně muži chodí prostě, když mají po nějakém těžkém jednání, jsou ve stresu a chtějí se prostě rychle vyventilovat. Ty mluvíš o vztahu, tam to funguje trošku jinak. Ale už i ten kamarádský vztah je víc, než vztah domina klient, že jo? Ale určitě máš pravdu, že můžou být, obzvlášť dívky, je pravda, že ke mně jezdí jeden pár, kdy vlastně žijou v tomhletom vztahu, kdy ona je otrokyní jeho 24 hodin denně a to je taky velice vyrovnaná dívka, takže je to možný, jo, ale s tímhle já se bavím o reálných lekcích ve studiu, což jsou vlastně placené lekce vlastně u dominy. Určitě v tom vztahu nebo v tom přátelském vztahu ty lekce, nebo ne lekce, nechci to nazývat lekcema, ten vztah funguje jinak. Asi máš pravdu, to asi ano. Tady jste mimochodem v praxi viděli jeden takový klasický aspekt, a to, že když se zeptáte 10 úchylů na názor na jejich úchylku, jak oni to vidí, tak dostanete v nejlepším případě 10 různých odpovědí, většinou 20, podle toho, jestli jako ten člověk to vidí ze zhora nebo ze spoda. Téměř všechno v BDSM je záležitost subjektivní. Uvedu konkrétní příklad. Dokonce i jeden konkrétní fenomén může být vnímán jako znak dominance i jako znak submisivity. Záleží čistě na subjektivních preferencích. Typický příklad. Jedním z takových obecně vnímaných samoznaků dominance, dominy, jsou boty na vysokých podpacích. Je to jeden z nejčastějších fetišů. Jo? Že je to vnímáno jako prostě symbol nadvlády, dominance a tak dále. Mně to třeba tak nepřijde. Já jako kdybych někomu chtěl dát boty na vysokých podpacích, tak někomu, komu chci zkomplikovat život. Jo? Prostě služce, kterou nechám cupitat někde na nesmyslně vysokých podpacích a pak jí seřežu za to, že se nebyla schopná pohybovat dostatečně svižně nebo něco takového. A domině bych dal něco, v čem se bude cítit pokud možno jistě a pohodlně. Já bych jí teda asi tak oblíknul Kanady podle svých hodnotových preferencí, jo? Ale... Takže Lenka tady hlásá svoje zkušenosti z komerční praxe, svoje názory. Kolegyně tam má názory zcela jiné. Já se třeba jako spíš přikláním k tomu tvému, protože si myslím, že jako to nemusí být nutně nějaké vyjádření frustrace nebo něco takového, ale prostě každý to vidí úplně jinak. Je to tak. No. Jak jsem se dostala, no. Já jsem o sadomasochismu psávala
ještě dávno, dávno, než vůbec vlastně v Nejreportu tenkrát, Formen tenkrát vycházel, i dokonce v Květech jsem o tom psával různý nějaký pojednání a tenkrát za mnou přišla Kateřina Hamrová, což vlastně byla ne producentka, ale dělala scénář pořadu Tabu. Určitě se pamatujete, běželo to nějakou dobu v televizi. A přišla za mnou, že bych chtěla začít nějakým atraktivním tématem. A jestli bych do toho Tabu nešla. Tehdy ještě sadomasochismus jako dneska nebyl stará vesta. Tenkrát to bylo prostě něco jako hroznýho, odsouzení hodného. No je to před 20 lety, no. Já jsem nejenom, že do toho tam vlastně do té budky vlezla, ale pak jsem z ní i vylezla. On to byl bohužel přímej přenos, takže nikdo nečekal, že to tak dopadne. Jenže Šmucler mě tenkrát tak vyprovokoval, že prostě jsem řekla, já se nemám za co stydět, představila jsem se a tak dále prostě. Čímž pádem já jsem tehdy učila vlastně na střední škole, což byl šílený průser, protože já druhý den přijela vlastně z Prahy a už jsem měla výpověď na stole. Pro mravní kažení mládeže. Což nechápu, já jsem ty kluky nebyla. Fakt. Máš jak Sokrates. No a tehdy mi vlastně nezbývalo nic jiného, prostě říkám, tak si budu dát práci. A to Tabu náhodou viděli, byli tady dva Holanďané, kteří tu měli sex shopy. A napadlo je, sehnali se na mě číslo přes Novu, co bych řekla na to, kdyby tady otevřeli sadomasochistický studio. No já jsem tenkrát na to koukala jako blázen a říkám, no v Čechách, kdo by v Čechách se nestyděl sem přijít, jako. Ale dobrá, jako brala jsem to jako výzvu, otevřeli mi vlastně první studio, kde jsem byla asi rok v Praze. Po roce jsme se teda nějakým způsobem rozešli, protože jsme měli každý trošku jinou představu o tom, jak se ty lekce povedou. Hlavně o době trvání, oni si představili, že lekce trvá hodinu, jestli si dáme kávu nebo jestli něco podnikáme. Já jsem zase preferovala spíš to, aby se měla víc času na každého toho klienta, protože tehdy byl právě ten největší problém, že ty lidi si přišli hlavně popovídat o tom. Že ta lekce to byla už jenom prostě ten bombonek na dortu, ale že se potřebovali svěřit, vypovídat se. Protože se třeba byla kolikrát první, komu o tom vlastně o té své fantazii nebo o tom svém zaměření řekli. Takže hodina prostě byla málo. No takže díky tomu jsme se vlastně rozkmotřili s Holanďanama, kteří byli to brali čistě komerčně. No a já jsem si pak otevřela vlastní studio a to zůstalo do dnes. No. A jak funguje? No funguje tak, za těch 20 let pozoruju docela zajímavý vývoj k lepšímu. Před 20 lety ke mně chodili jenom muži. Dnes už ke mně chodí hodně párů, manželských párů, i když manželka není takto zaměřená, ale je ochotná se naučit plnit fantazie svého manžela, i když teda na internetu se vedou diskuze, že když je vanilkový partner, že to nefunguje, funguje to. Stačí prostě vysvětlit té partnerce nebo tomu partnerovi, že ona si musí najít v tom jeho zaměření to, co se líbí, což se dá, což se v tomto případě samozřejmě dá. Víte, mně když přijde to, jak se říká, že úchylové to mají těžší než neúchylové s hledáním partnerů a tak dále, já si myslím, že to není tak úplně pravda. Protože mi přijde, že najít si člověka, se kterým budete dostatečně psychicky kompatibilní, abyste s ním byli ochotní a především schopní strávit zbytek života, je samo o sobě už natolik problematické, už jako to samo o sobě je tak velký úkol, že takový detail, jako že se někomu líbí, že ho plácáte po zadku nebo naopak, už jako to fakt nezachrání ani nerozbije, jo, pokud to ostatní funguje. Přijde mi, že člověk musí udělat v tom partnerském vztahu mnohem víc kompromisů, než jenom, aby se ty dvě strany nějakým způsobem shodly na nějakých fetižích a tak dále. Ta drtivá většina lidí to nevnímá nijak extrémně, ten sadomasochismus, není to nijak náročné. Já myslím si, že prostě těch kompromisů je potřeba udělat v tom partnerském vztahu stejně tak strašné množství, že jako tenhle ten aspekt už je jenom takový drobný detail. Vždycky je to prostě o komunikaci v tom vztahu. A, no. Mm,
rozumím. Většinou, co ke mně chodí páry, on je to zase individuální strašně, jo, ale většina je to prostě tak, že většinou jsou submisivní muži, ty manželky učí být dominou. A většinou to funguje tak, že oni nejsou 24 hodin submisivní, ale prostě, když mají tyhle ty fantazie zahrát si na otroka, tak prostě ta manželka si s ním třeba jednou za týden tady tuto hru zahraje, ale není to pravidlo, jako chodí ke mně i páry, který prostě on chce být třeba celou dobu jako otrokem, ale ne otrokem ve smyslu, aby ona si ho přestala vážit, ale otrokem tak, že ona prostě, teďka mám zrovna zajímavý jeden pár, který měli skoro před rozvodem a přišli ke mně, nebo on ke mně přišel nejdřív a já říkám, prosím tě, doveď se svoji manželku, teď už nemáš co ztratit, buď se s tebou rozvede, nebo to zkusíte jinak. A když přijel, ona to teda přijala, přijeli spolu a ona mi říká, já se s ním už nemůžu být, protože my, když jdeme na veřejnost s kamarádama někam popíjet, on mě neustále uráží. A já už nemám skoro žádný sebevědomí, protože mě neustále ponižuje, protože on byl nějaký manažer a ona byla švadlena nebo něco prostě takového jenom, nebo sestřička, no to je jedno. A že ji ponižuje. A já říkám, ale i tohodle se dá využít při vašich hrách. On bude otrok, takže ty si koupíš deníček, sešit, a do toho sešitu za ten den napíšeš všechno, co udělal špatně, čím tě urazil, co ti vadí na něm, a večer bude prostě zúčtování. Dneska, když ke mně přijedou, byli u mě i na lekcích asi třech, dneska, když přijedou, tak on vyběhne z auta, otevře jí dveře od auta, ukloní se a prosím, madam. Takže tam to není jenom o té hře, ale je to prostě i o tom vztahu, že ten vztah se posunul úplně někam dál. On si začal uvědomovat, co dělal špatně v tom partnerství, protože on měl představu, já se prostě najdu si holku, ožením se a pak už je to v pohodě. Když to vztah se musí budovat neustále, jakmile prostě si řeknete, no, teď mám svoji práci a tam manželka někde, tak občas přijdu domů a to. Vztah se musí budovat, pokud se nebuduje dál a neudržuje, neupevňuje. To je jako vztah jako květina, pokud ji nezalíváte, tak uschne. Stejně tak i vztah, ať už je partnerský nebo manželský. Pokud ho prostě neživíte, tak skončí. A tady ta SM hra zrovna u tohoto páru si myslím, že jim hodně pomohla, že on si uvědomil věci, které prostě dřív si absolutně nepřipouštěl, což je taky výhoda. Ono tam je, ten aspekt může občas jako toho člověka přivést k prozření i v reálném životě. Například pro mě je to, že někde běhám v postroji jediná situace, ve které jsem ochoten vynakládat dobrovolně fyzickou námahu a cvičit. Ale obecně, protože mám pocit, já jsem tu otázku až tak pochopil, možná mě opravte, obecně neplatí, že by byl nějaký vztah mezi, řekněme, sociální dominancí a sexuální dominancí. To ne. Jo? To jsou dvě oddělené věci a dají se najít všechny kombinace možné, představitelné, že teda někdo je sociálně spíš dominantní a užívá si i tu submisivní roli. To je třeba můj případ, asi jako tady nepůsobím úplně zakřiknutě a submisivně, ale užiju si to v rámci té hry. Naopak jsou lidi, kteří jsou sociálně spíš submisivní, zakřiknutí a naopak se prostě realizují, vyžívají se zase v tom, že teda můžou být v rámci té hry dominantní, a nebo jsou to prostě lidi, kteří to volně přenášejí mezi tím reálným životem. Takže neplatí, že by prostě každý, kdo je subík, byl nutně submisivní a zakřiknutý i v reálném životě, nebo naopak. Jo? Všechny varianty jsou povolené. Není na to žádný zákon. Naopak já mám zkušenost třeba ze studia, že když, pokud jsem ještě mývala otrokyně, dnes už je nemám z určitých důvodů. Co s nima udělala? No, protože submisivní role není na povel, že jo. Prostě když přijde klient a řekne, teď tě seřežu, prostě tu otrokyni to musí bavit, musí mít na to momentálně náladu. A neexistuje, že tam přijde prostě nějaký prostě zakomplexovaný, protože oni nejezdili jenom dominantí, ale opravdu zakomplexovaní chlapi, jak říkáš, ty, kteří si potřebovali vybít stek na té ženské, protože třeba manželka mu něco provedla a tak, takže proto dneska nemám otrokyně z tohoto důvodu, že to nebylo o napětí, nebylo to session, bylo to prostě jenom prostě bezduchý nějaký bytí, takže proto já je dneska nemám. Ale teď si mi vytrhl, co jsem chtěla vlastně původně říct. Ty si na to vzpomeneš. Já se na to vzpomenu. Zeptá. Tak se ptejte dál. No. Takže si myslíte, že vlastně si to tam vůbec nesouvisí s vážným sebevědomím člověka, že by prostě člověk tím, že to má sebevědomí měl, takže to prostě přijme za své a i v tom sexu se mu bude líbit ta submisivní role?
Ne nutně. Je to jedna z možností, ale jako většinou, pokud je to tak, jak to popisujete, tak to většinou špatně dopadne. Jo, ale není to, jako, je to jedna z možností, ale není to nutné, ani to není nějak zvlášť běžné. Já si myslím, že možná kolegyně tam k tomu chce něco dodat. Kolegyně vám to vysvětlí. Je to fakt, že pokud submisivní jedinec si najde dominantního partnera a funguje jim ten vztah, tak mají mnohem více sebedůvěry. No a mají pocit vlastně toho naplnění, takže není to o tom, že by měli málo. Tam je spíš problém, takže pokud jsou sami. Pokud jsou sami, tak potom mají třeba sklon trpět depresema, mají nízký sebehodnocení, ale v moment, kdy opravdu najdou, a to je v podstatě ve vztahu každým, že jo, pokud je člověk sám, tak není šťastný. Pokud najde partnera, s kterým se opravdu sladí a s kterým to partnerství funguje, tak je mnohem, jak bych to řekla, vyrovnanější. To, myslím si, že to platí o vztazech obecně tohle. Já bych možná mohl tady trošku jako dodat, v čem vlastně může spočívat. Záměrně říkám, ne vždycky spočívá, ale může spočívat ta role toho spodka. Teď záměrně říkám toho submisivního, ale prostě toho, kdo je dole, toho, kdo poslouchá, nebo kdo je pasivní a tak dále. Protože ono vám to totiž paradoxně přinese v mnoha případech větší svobodu. Protože to je třeba důvod, proč mě baví ta role toho koně, protože já za normálních okolností musím řešit spoustu problémů. Já jsem ajťák, učím lidi, přednáším, navrhuju zabezpečení systému a tak dále. To znamená, že musím držet v hlavě obrovské množství věcí. Musím prostě myslet na 50 věcí najednou, z nich 48 se může s prominutím posrat a když se tak stane, tak ve 40 případech to bude hrozný průšvih. Musím prostě myslet na milion věcí. V okamžiku, když se oblíknu do toho postroje, tak nemusím myslet na nic. Jediný, na co musím myslet, je, abych teda dělal, abych plnil ty pokyny, které jsou tak jednoduché, že dokáže splnit ten čtvernohý kůň, což není právě jako zvíře nejbystřejší. Jo? Prostě, pokud máte zkušenosti s koňmi, tak oni teda dokážou být pěkně vychcaný potvory, ale prostě není to intelektuální to zvíře. Reaguje poměrně jako jednoduše, jo? Tak ne nadarmo mozek koně zabírá v hlavě méně prostoru než jeho zuby. A to je prostě ten jako ideální stav, že já můžu vlastně všechno to, s čím normálně pracuju, vypustit, soustředím se jenom na to, abych prostě tam někde přes něco skákal, bych dělal to, co se po mně chce. A nejhorší, co mi může hrozit, je, že dostanu tím bičíkem přes zadek, jo? Což jako není něco, na co by se většinou umíralo. Takže pokud to nevemete teda opačným koncem a do hlavy, nebo nejlíp do oka. Ale, takže to je třeba jako ta věc, kterou ten člověk, který je dole, může vyhledávat. Vím, že prostě velká část submisivů tohle to vyhledává, to že nemusí na nic, nemusí nic řešit, nemusí nic myslet, protože prostě jim stačí jenom tupě plnit ty příkazy, které jsou obvykle jako docela jednoduché a jakoby jim de facto nic nehrozí. Hrozí jim víceméně symbolické potrestání nebo symbolické, teď myslím, že to nemá nějaké opravdové následky, prostě jako nevyhodí vás práce a nebudete hlady, jo? Prostě budete mít jelita na zadku, jo? To prostě to není nic podstatného. To nutně prostě nemusí znamenat, že ten člověk je submisivní v reálném světě, že má nějaký jako interní problém. Naopak, když jsem v té dominantní roli, tak si užívám to, že ty lidi můžu ovládat, že toho subíka můžu ovládat, že bude dělat to, co mu řeknu a bavím se tím. Jo? Je to prostě mnohdy záležitost třeba spíš jako zábavná, než vyloženě sexuální pro řadu těch lidí, kteří jsou nahoře. Jo? Třeba laicky řečeno, nebo laicky, nebo spíš hodně lapidárně, z toho, když jsem nahoře, se neudělám, ale strašně mě to baví. No.
Jo, ale i tohle to je třeba jako motivace na té dominantní a submisivní stránce, která může být. Nemusí tak mít každý, každý to má jinak, ale prostě ta submisivita v řadě lidí, kteří to nikdy nezažili, kteří o tom moc nevědí, tak si myslí, že ten člověk to vnímá negativně, že se prostě jako nechává ponižovat a že k tomu musí mít nějakou zvrácenou tendenci, že si jakoby nechává ubližovat, ale ve skutečnosti je to většinou tak, že skrze ty vnější znaky, které by byly nepříjemné, ponižující za těch konkrétních okolností, tak mohou být pozitivní. Ty konkrétní okolnosti jsou strašně důležité, jo? Protože to není tak, že když je někdo masochista, tak by si to užíval v křesle u zubaře, což je velice častý dotaz, jako, jestli se nám líbí ta bolest jako taková. Ne, nelíbí, nikomu se nelíbí ta bolest sama o sobě. Ostatně, vzhledem ke svému zaměření, byste měli znát onen slavný citát, ze kterého se potom vyvinulo to Lorem Ipsum Dolor Sit Amet, typografický text od Cicera. Tak nikdo tu bolest nevyhledává pro ní samotnou, vždycky je ten negativní pocit nějakým nástrojem k něčemu dalšímu, takže ne, u zubaře si to neužívám, ale znám holku, která ano, jo. To je strašně individuální, ale v podstatě ty BDSM session, jak řekl Altar správně a jak jsme se právě neshodli, je to opravdu hra rolí. Člověk se vypne, vyčistí si hlavu, prostě říkám, někdo si jde zahrát paintball, aby si vyčistil hlavu, někdo si jde zaběhat a někdo si jde prostě zahrát na cokoliv. Já třeba mám zajímavý příklad, teď to byl nedávno člověk několikrát, že mi chtěl dělat služebnou a v podstatě několik hodin byl u mě ve studiu převlečený za sluštičku, vytřel, umyl okna, uklízel, nic víc nechtěl, jenom prostě uklízet, aby já ho buzerovala prostě a on uklízel. A pak jsme skončili a říkám, ty musíš být vzorný manžel. On říká, v životě bych doma nevzala koště do ruky. V životě ne prostě. Ale tady to beru jako roli, prostě vy jste paní přikázala, já teď momentálně přemýšlím jenom jako ta služka, která prostě musí uklízet. Ale doma by prostě nevynesl koště pod kama. Jo, takže prostě to je ten rozdíl. Já si myslím, že to je vždycky o sexualitě. Nesouhlasím. To právě, když se tady sejde 10 úchylů, 10 názorů, no, to je právě ono. Já si myslím, že to vždycky má sexuální podtext. Ať už při té session přímo, anebo potom. Jo, stejně tak jako i ty fantazie, v podstatě, já nevím, mně přišel dopis, že by chtěl být u mě pán týden jako vězeň. 14 dní jsme si o tom psali, on co s ním všechno budu dělat, jak ho budu mučit, tak kde dostane najíst, tak já nevím co všechno, prostě úplně šílený fantazie. Já říkám, jasně, přijede po hodině, by mu bude mít všeho plný zuby, protože veškerý fantazie končí výstřikem, to je vždycky můj názor a taky tak vždycky funguje. Samozřejmě přijel nadupanej, prostě týden tady budu, teď ty vitamíny, že mi dám někde do vody, že bude pít jenom ty vitamíny, bude ohladu a všechno. Skončili jsme, pak jsem poručila, aby před zrcadlem si, jak bych to řekla slušně, aby si to udělal zkrátka. A on řekl, odcházím, už mě to nebaví. Jo, protože ta fantazie, to je ten motiv, vlastně ty sexuální fantazie, ten sex je vlastně tím spouštěcím ventilem, si myslím, těch fantazií. A v moment, jak jsi uspokojený, tak prostě končí. Ať už děláš koně měsíc, ano, v některém aspektu ano, ale spousta lidí dělá BDSM praktiky z jiných důvodů než dosažení sexuálního uspokojení. Nějakým způsobem se tím realizují, když se podíváš prostě na lidi, kteří se věší na háky, tak je to prostě čistě adrenalinová záležitost a spousta těch lidí tvrdí, že to pro ně nemá žádnou, že to pro ně nemá žádný sexuální náboj. Což to věšení na háky, já bych vůbec s tím sadomasochismem moc nesrovnala. Proč ne? Nediskriminuje chudáky. Jo, to promiň, no. No. A to mi přijde, že se ale týká veliké části těch praktik, že přesně to, co jsi řekla o té body modifikaci, se dá použít na cokoliv. Dá se to použít prostě na ty koně, že spousta lidí se převlíká za zvířata farís, aniž by to pro ně mělo sexuální efekt. Jo? Mm-hmm.
právě ta hra. A to já třeba jako vidím a sama to mám o sobě jako strašně silnou složku. A vlastně je to tak jako sexuální, nesexuální, že se mě baví prostě se oblíkat, ten fetiš, jako do kterým oblečuju a tak dále. A prostě sexuální podtex tam jako asi taky je. Ale jak už jsem prostě nad tím nevyšel, je to prostě příjemný, já si myslím, že tam vždycky je nějakým způsobem sexuální podtext, ale že třeba potlačený. Přijde na to, jak to vezmeš fundamentalisticky, pokud to budeš brát opravdu do důsledku, tak všechno má sexuální podtext, protože jediným smyslem života je množit se, jo, prostě. Přijde na to, jak moc fundamentalisticky to budeš chápat. Pokud to vezmeš opravdu do důsledku, tak dejcháme proto, aby jsme byli schopni se rozmnožovat, jo, prostě. Dobře. Můj názor je asi takový, že prostě já v mých zkušenosti můžu říct, že subjekt jako takový, i když stříká, zůstává subíkem. Masochista automaticky ztrácí zájem. To je můj názor. A moje zkušenosti. Mm-hmm. Taky to, no říkám, 10 lidí, 10 různých názorů, jako, tak je to strašně individuální tohleto. To máš to samý, jako někdo prostě opravdu chce být 24 hodin denně otrok, jiný prostě jenom tu dobu, než se vlastně udělá, že jo, tam to opravdu záleží. Strašně je to individuální, zkrátka tyhle věci. Tak další ještě otázky. Já, tamhle sedí manžel můj. To je na tebe otázka. Jestli vám nevadí, že vaše manželka jako provádí takovou živnost. Můj manžel mimochodem fotí všechny fetiš fotky, fetiš art, co mám na stránkách. Takže ho baví fotit fetiš. V podstatě každý volný čas, když máme, tak jezdíme fotit jako fetiš. Fotí i někdy občas, teda ne zas tak často, buď natáčí filmy, když chce klient film, třeba výpraskový spankingový film, tak ho natočí. Takže myslím si, že s tím takový problém nemá. Jako ve studiu prostě lekce nejsou o sexu. Jako ne o sexu, o pohlavním styku. To jsem taky chtěla zeptat, jestli tam dochází. Ne. Takže v podstatě dá se říct, že moji práci toleruje. Jo, netoleruje, když přicházím domů třeba ve 3 ráno, že třeba máme třeba dámský večírek, přijedeme, že tam je několik domin a obsluhují nás otroky a my blbne napředu mírně podnapila, jak to bylo super, jak nás ty otroci obsluhovali a na mě čeká u televize. To mu vadí, to je pravda. Jinak já jsem to srovnával se k jedním takový záležitosti. Je to stejný, když přijde gynekolog domů. Manželka gynekologa taky nemůže žádat na gynekologa, že jo? A můžu se teda zeptat, jak teda probíhá ta lekce? Vy jste říkala, že vy jste pracovala u těch manželů, že oni to brali jenom po těch lekcích, aby právě si to povídat? Takhle, když přijde ke mně, já mám dneska už fakt stálý klienty, který chodí prostě třeba jednou měsíčně na lekci. Ale když přijde první klient, tak si nejdřív sedneme třeba na hodinu, nebo prostě dáme si kávu a povídám si s ním. Často se stane, že se je třeba stydí mi svěřit, co by se jim vlastně líbilo, nebo nevědí. A já tomu vždycky říkám, že se potřebuji naladit na něj. Abych prostě, většinou dneska už to po těch 20 letech i poznám, že prostě řeknu, a to by se líbí výprasky, to by se líbí bondáže, myslím si, to je to tak. On řekne, asi ano. Jo, takže ta konzultace před tou první lekcí je od toho, abychom se na sebe nějakým způsobem naladili a vůbec se dohodli o tom, co se bude dít vlastně při té lekci. No a potom, když teda uznám, že už je správný čas začít, on se většinou i chodí vystresovaný, tak nejde úplně o to, aby tam se prostě klepaly strachy. Takže potom, když si popovídáme, tak vlastně to si i třeba tykáme, že při té konzultaci. Potom se jde prostě osprchovat, připraví se do oblečku, ať už jestli je kůň, nebo jestli je pes, nebo jestli je služka, nebo prostě cokoliv. A začínáme lekci. Ta lekce už má zase svoje pravidla, který on musí dodržovat, to znamená, že mi vyká, já mu tykám, nesmí se mi dívat do očí, prostě mám to na stránkách, co všechno otrok může a nesmí. No a potom skončí lekce, ty jsou opravdu individuální, podle zaměření člověka a i prostě, když přijde po několikáté, tak po každé vymyslíme, vždycky je to spontánní, záleží na fantazii, momentálně, na náladě, tak po té lekci si potom zase sedneme, rozebereme, co se ti líbilo, nelíbilo, jaký jsi z toho měl pocit a tak prostě, jo, takže tímhle způsobem to funguje. Děkuji.
Já to tomu tak říkám v podstatě, no. No. A ještě, já jsem stejně nějak nepochopila, u té ležce se tak jenom mluví, nebo jak to funguje? Ne, jako... Samozřejmě s ním komunikuju, ale tam zase záleží na zaměření toho klienta. Říkám, buď mi sem přijde, může být člověk třeba v roli děvky, kdy ho obleču třeba za děvku, dělá mi striptease, pak ho někde dělá mu gynekologické vyšetření zrovna, jakoby teda anální znásilnění třeba, takový věc, tam je to o sexu. Ale jo? Je tam ne vždycky, zase ne vždycky. Jo, někdo to vůbec nepožaduje, prostě ani vlastně jde mu o to užít si tu roli, ale někdo tam přijde vyloženě s tím, že prostě ta lekce končí tím, že třeba stojí před zrcadlem a musí si to udělat přede mnou, nebo nastříkat mi na botu, olízat si to a jako ponížení to třeba berou, jo. Ale není to vždycky tak, že by musela lekce končit výstříkem prostě nějakým prostě orgazmem toho otroka. No jasně, orgazmus je nuda, že jo, to je orgazmus ukončení té zábavné části. Nejkrásnější, co mám, teda co mě nejvíc baví, ke mně jezdí jeden pár a používají pás sudnosti pro muže, což je bezvadná věc. To vlastně, to všem dámám doporučuju. Ten, kdo má pás sudnosti, tak on může na záchod bez problému, může se umýt, může ho mít třeba týden. A my si hrajeme takovou hru, že třeba manželka nebo ta partnerka, tady o který pár zrovna mluvím, zamkne svého manžela do pásu cudnosti, jeden klíček má na krku a druhý pošle mě. A 3 dny ho nechá smažit v tom pásu cudnosti sama. A on vždycky říká, já už ten druhý den, tak když prostě řekne o půlnoci, skoč mi koupit, já nevím, zmrzlinu. A já řeknu, hele, už je noc, už je moc, hodin, jako nepůjdem spát a ona udělá jenom tohle tím klíčkem. Tak já bych šel na druhý konec Prahy, jenom abych to zmrzlinu sehnal. Protože vím, že když nepůjdu, tak tam budu o další den díl v tom pásu. Jo. Pak ho pošle ke mně na lekci s tím, že mi zapečetí dopis, já ho otevřu, tam je napsáno, dělej si s ním cokoliv, ale nesmí se udělat, domů přijede zase v pásu cudnosti. A on přijede s tím a on neví kdy mu to dovolí a kdy ne, někdy mu dovolí, aby se udělal, někdy ne. Tak já si s ním třeba jen hodinku, dvě hraju a on už je, že já už se těším a už potom, ještě další sviňárny jsou otrocký orgazmy, takže že ho dráždím různýma vibrátorama, různýma prostě hračičkama a on těsně přes stříkání musí nahlásit, milostivá paní, mám otrocký orgazmus, což je dlouhá věta a nesmí se vystříkat. Takže když těch otrockých orgazmů uděláme třeba 50, tak já ho zpátky nechám ho schladit ve studené vodě, že aby mu zase klesl, zamknu zpátky do toho pásu cudnosti a pošlu domů. A další 2 dny teda ještě manželka ho takhle napíná, než mu dovolí se udělat. A to je právě ta hra a jeho na tom baví to napínání, že vlastně neví, kdy to skončí. Vlastně neustálým vlastně nadržení, dá se říct, vlastně neustále vlastně vzrušen v podstatě, jo. A musí i překonat takový to, jako už bych chtěl skončit a prostě nedovolíme. A tady ty hry mě baví teda nejvíc. Ano, nesmí se to přehnat. Pak vznikají ty domácí zabíječky, jak říkají kriminalisti. Vzadu byl dotaz první. Takových věcí je spoustu. Zrovna je to asi 14 dní, mi volal pán, že by chtěl vyvrtat zuby zubní vrtačkou a zapichovat mu tam hřebíky do zubů. Já jsem řekla, prostě takovéhle praktiky, které nechávají, že by mu ublížila, zanechali trvalý násadky, prostě odmítám dělat. Ježíš, tomu řekni, já mu doporučím svého zubaře v Brně. Tomu se to bude určitě líbit. Já jsem se chtěla zeptat, když už někdo přijde, tak jestli potom, když se mu něco, cokoliv nelíbí a řekne prostě, že to nechce, tak jestli vy to jako ukončíte v tu chvíli, anebo na to nepřistoupíte, protože by to bylo už nějaké narušení? Existuje v naším hantýrce záchranné slovo. Stopka, safe word. Základní idea těch hrátek je taková, že je velmi komplikované, aby spolu ty dva lidi v průběhu toho komunikovali, aniž by vypadli z role, nebo lépe řečeno do toho komunikaci vypadnete z role. Obvykle se to dělá tak, a v té komerční praxi zcela jistě, že máte buď to jedno, anebo 3 slova, kterým se říká většinou stopka, anglicky safe word, kterým prostě je to záchranná brzda. Když to ten člověk řekne,
tak jako kdy ještě to tak končí, tak prostě končí ta scénka. To je jako nejprimitivnější věc. Řada lidí používá takovou věc, že mají jako semafor červená, žlutá, zelená. Jako zelená běž dál, ještě silněji červená, okamžitě zastav, žlutá, jako pozor, už si u hranic. No. Jo, takže tak se to většinou dělá. Jako. Vždycky se to dá, obzvlášť třeba ke mně chodí i hodně lidí, kteří jsou fetišisty latexu a preferují asfixifii lidi, což je přidušování. To je zrovna to, co Altar nemá rád, ty plynové masky a podobně, jo, a kukly dýchací a dusící a podobně. Tak obzvlášť u toho, to je to hrozně důležitý, prostě dát znamení, kdy už prostě nemůže. Teď zrovna, kdy to bylo si v sobotu nebo v neděli, jsem to měla kluka, který přijel hodně zdaleka, bylo teplo a já ho zavřela do vakového lehátka a vím, že vydrží hodně. A to potlakové lehátko vlastně tě celou spoutá, prostě, že nemůžeš téměř dýchat, jsi prostě v tom zavřená. A začala jsem ho přidušovat a on prostě mi dal během několika minut znamení, že prostě ne, že tohle ne, bude dělat něco jiného, že by omdlel. Protože bylo horko, samozřejmě, jo? Takže tam je to strašně důležitý. U těchhle obzvlášť praktik, který se hraje s dýcháním a podobně. Jako obecně to není tak, že ten spodek by se tím okamžikem, kdy se odevzdá do rukou dominanta, odevzdával do rukou božích, jo, a modlil se, aby to přežil, jo, takže... Zase pravda je, že třeba když dělám výpraskovou lekci a domluvíme si na začátku, že dostane během lekce 100 rán, on s tím souhlasí a po pátý ráně mi začne kňučit, tak mu řeknu, prostě jsme se tak dohodli a to je pravidlo. Protože výpraskem jako ublížíš, no bolí ho to, ale neuděláš mu něco, co by ho prostě, že by tam skolaboval zkrátka. Ono záleží, ono totiž záleží to na tom taky, co to je za člověka, jaké má zkušenosti, protože pokud je to člověk, který nic jako reálně v životě nezažil z toho sadomasochismu, tak si mnohdy, jsou často dva extrémy, buď to si myslí, že to bude strašně bolet a že to bude prostě strašná hrůza a je potom, no nevím, jestli mile, ale prostě překvapen, že to žádná hrůza nebyla. Nebo naopak, jo, myslí si, co všechno snese, pak prostě dostane tři rány rákoskou a má toho plný brejle. Takže v okamžiku, když si s někým hrajete poprvé, kdy toho člověka neznáte, tak je extrémně důležité jít velmi pomalu a přizpůsobovat se. V okamžiku, kdy už toho člověka znám delší dobu, vím, kolik toho snese, a on taky ví, kolik toho prostě třeba ode mě snese, nebo prostě ví, jak to funguje, tak pak už jako je to mnohem volnější. Ale jako není to tak, že by se napsalo něco, jako obecně, že by se napsala nějaká pevná pravidla, ta se dělají, když pak budu jako volně přecházet z SM scénky k vivisekci a řezat do mrtvoly, jo, takže to prostě ne. Nehledě na to, že ke mně třeba jezdí fakt lidi už 10-15 let, takže už je znám, což s nima se pracuje nejlíp, protože už vím, kde je jejich hranice. Já vždycky říkám, že nejhorší klient je ten, který přijde poprvé, úplně poprvé do SM studia ke mně a neví, co chce. Tak to s tím mám vždycky nejvíc práce, než se naladíme, než se prostě shodneme. Jo, ale prostě lidi, kteří ke mně chodí 10-15 let, tak už přesně vím, co kam můžu až zajít, co můžu strčit a nesmím a tak. Takže tam už je to úplně o čem jiným, takže tam to záchranné slovo ani nepotřebujeme používat. Jako jo. Tam je vždycky nejhorší u těch. Nejhorší jsou takový prostě, kteří jsou prostě nováci, kteří si myslí, že už normální sexu nebaví a že by chtěl něco zkusit. A když se ho zeptám, a co? No něco. Jo, tak to jsou nejhorší, protože vlastně oni nejsou takhle zaměřený, oni se nudí prostě a chtějí něco vyzkoušet. A cokoliv vyzkoušíme, tak je nebaví, protože nejsou takhle zaměřený, že jo. Takže to je špatný, no. Ono totiž velice často to zaměření bývá extrémně úzce směřované, jo, že ten člověk má třeba nějakou roli, která ho baví a je ochoten dělat víceméně cokoliv, ale jenom v rámci té jedné role. Někdo těch rolí má víc, někdo to takhle nevidí, jo? To je opět těch 10 lidí a 10 různých názorů nejméně. Ale zase třeba, abych řekl nějaký praktický příklad, teď nemluvíme jenom teoreticky, jsou lidi, které, nebo hodně lidí baví fetiš na školní prostředí. A tím, že je dané nějaké školní prostředí, tím, že je to prostě školačka, pan učitel, nebo naopak paní učitelka, školák, nebo prostě libovolné ty genderové kombinace, tak
Z toho vyplývá nějaká sada věcí, které jako obecně lze bezpečně dělat. Jo? Do toho školního prostředí patří výprasky, ale třeba výprasky rákoskou, nebo pokud je americké prostředí pedlem a něčím takovým. V okamžiku, kdy na ubohou školačku vezmu 3-metrový bič, tak jako už to úplně nezapadá do té role. Jo? Stejně tak je prostě jakoby obecně v pořádku, nebo v pořádku z hlediska té role, z hlediska té konkrétní hry, když teda školačku nechá ten učitel klečet, psát jí za trest někde nějaké něco, vypláchnout pusu mídlem za to, že byla drzá, nebo něco, to jsou prostě všechno takové věci, které do toho patří, úplně do toho nepatří prostě přivázat k pranýři nebo na kříž. Ty, jako, takové věci se většinou ve školách nevyskytují, nebo aspoň za mých času nevyskytovaly, by to možná byla z některého úhledu pohledu škoda. To samé třeba jako já zase osobně vidím ve svém koňském fetišismu, že mně se líbí prostě všechno, co jako je, co nějakým způsobem spadá do té role toho koně, případně někdy nějakého štolby a tak dále. Takže do toho prostě zase logicky spadají třeba i ty výprasky, ale bičíkem. Zase když na mě někdo vezme rákosku, tak ji oni přerazím, jo. Takže ano, ve vlastní osobě. Takže ono velice často je to třeba tak, že ta scéna má nějaké konkrétní směřování a z něho vyplývá, co se tam vlastně bude dít a víceméně i v jakém rozsahu. Jo, není to tak, nebo nebývá to zpravidla tak, že by prostě Subík jako tam někde stál v tom studiu, ve kterém je hromada různých pomůcek a Domina náhodně vybírala, jako co by zrovna jako udělala. Jako může to tak být, pokud je to součástí té hry, ale většinou je to tak, že je dopředu dané nějaké jako obecné téma, které vyplývá buď to z momentální chuti, anebo z obecného zaměření toho člověka, v rámci kterého se potom pohybuje. A často tam bývá důležitější to celkové vyznění, celkové zaměření, než konkrétní praktika a do jisté míry třeba i než její jako intenzita v nějakých jako rozumných mezích. Já si myslím, že tam se hlásil předtím už. Ne, a nikdy nebavil. Počkej, jsem neřekla ne, já jsem řekla mě. Samozřejmě, mě teda baví i normální sex, protože já to mám jako kompenzaci se. Já si myslím, že bych, kdybych dělala jenom normální sex, tak by mi asi chybělo SM. A kdybych dělala jenom SM, tak by mi zase chyběl normální sex. Jako jo, i když tam je to fakt strašně u náladě, i u mě prostě, jo, když si třeba s manželem hrajeme, jemu se třeba líbí boty na podpatku, no tak se obleču, vezmu si kotačky na podpatku, nebo tak jako vždycky tam nějaký ty, mě baví, špatně položená otázka, co je normální sex? No, co je normální sex? Jako jo, lehnout si na záda, roztáhnout nohy, mě nebaví, to je pravda, to ne, ale baví mě, když je to prostě spontánní, když je to nápaditý, když je to kreativní. Takže v podstatě, že jo, nebaví mě klasický sex, tak jako lehnout, roztáhnout na misionáře, nebaví, to mě ale nebavilo nikdy teda. No, tak ještě někdo tady se... Máte to jako změnilo, z těch stazí třeba, když vám se řeče, že fakt někdo jiný jezdí do nevěru třeba, nebo jestli prostě je to úplně jako na jiné. Nevěra je strašně subjektivní definice. Jeden bere jako nevěru, když se jeho přítelkyně podívá na druhýho. Jeden bere jako nevěru, pokud dojde ke koitálnímu styku. Další bere jako nevěru, když s někým prochází se někde u jezera za ručičku. Neexistuje na to odpověď. A myslím si, že to nemá nic společného se sadomasochismem. Jo? Já osobně jsem se ještě nedostal do stavu, kde bych žádlil, takže já to moc neumím, ale mě by vadilo, kdyby se moje přítelkyně cítila citově angažována k někomu jinému. Nevadilo by mi, nebo nevadí mi, když prostě by s ním páchala nějakou uchylárnu, nevadilo by mi ani kdyby s ním souložila při dodržení nějakých jako bezpečnostních pravidel. Jedno dítě už mám, další nechci. Ale vadilo, asi by mi vadilo, kdyby mu usnula náručí. Jo? Takhle to mám nastavený já. Mm-hmm.
potom jako nějaká ta uchylácká komunita funguje, že vlastně jako mám třeba i kamarády, se kterými některé věci provozuju, ale právě, že nejde o ten kultus, třeba jenom o ten potraz, který má sexuální kontext, ale je prostě s kamarádem a zadochází ten prostě v nějakým dalším kontaktu. A z tohle toho pohodu to někomu může přijít jako problematicky, že vlastně jako mě to prostě neznají, že neznají vlastně ten, tu možnost toho, že to má sexuální kontext, ale nemusí být prostě podložený o sex nebo puzzlenu nebo vyloženě něco sexuálního. Je to opravdu strašně individuální. Já jsem měla dokonce otrokyni, která byla vdaná u mě ve studiu a já jsem jí se vždycky ptala, jsem řekla, Jiřino, nemáš pocit třeba nebo výčitky, že jsi nevěrná manželovi, když ten dominant přece jenom na ní šahá, různě dráždí a ona říká, může všechno, může mi tam strkat, co chce kamkoliv, do všech, do zadku, do předku, cokoliv, může mě udělat, to není nevěra. Ale jakmile by zasunul, tak už jsem nevěrná. Což jsem třeba nepochopila já, protože říkám, tak ty si uděláš třeba 2-3 orgazmy přitom a to nevěra není, ale to kdyby tě teda z nás, nebo kdybyste měli pohlavní styk, tak jako nevěru považuješ. Jo? Takže fakt je to strašně individuální, prostě kdo si stanoví tu svoji hranici, co už je nevěra a není. Ano, proto, navíc v řadě těch praktik. Je to takový komplikovaný v tom, že jsou často jako technologicky náročný. Jo? Že to vyžaduje určitý grip, určitý skill, určité vybavení. Takže velice často je to taková věc, kterou jako chcete, aby vám třeba někdo jiný předvedl na vašem partnerovi nebo prostě obecně na někom, protože nevíte, jak se to dělá. Jo? U nějakých takových jako komplikovanějších věcí. Typický příklad jsou ty bondáže, to je třeba věc, kterou já nechápu. Jo? Já dávám přednost tomu toho subíka vyděsit, takže si nedovolí se pohnout, ale spousta lidí prostě miluje takový to obštrikovávání různýma provázkama. Já kdybych se o to někdy pokusil, tak se do toho zamotám, takže jako mě bez nůžek nikdo nedostane, ale to je prostě jako stejně náročné jako háčkování a někdo vás to musí naučit, jsou prostě detailní návody, někdo vám to ukáže, jak teda máte tu pentagramovou bondáž, teď nějak jako takhle tam to si to barvitě představujte, tak jak to mají udělat. Nebo třeba mně osobně se stalo před relativně krátkou dobou, že za mnou přišel můj kamarád se svojí subinkou, že je strašně jako se jim zajímá to pony play, prostě to hraní na ty koníčky a jestli bych jim to jako nepřervedl, jestli bych jako je to nenaučil, jestli bych jim jako nemohl nějak jako postrčit, jak třeba můžou začít, jo. Takže mnohdy je to tak, že nejenom že jako to z nějakého důvodu pro svoje pro jako vnitřní dobrý pocit nebo z nedostatku příležitostí chcete dělat s někým jiným, ale že je to prostě tak, že to chcete jako vyzkoušet s rukou odborníka, jo, a naučit se to třeba. Mm. Takže o to je třeba to SMK komplikovanější, i když ono to je otázka, ono si spousta lidí myslí, že jako šoustat umí každý, ale ono to taky asi není úplně pravda. Jo? Jsou sex kaučky a jak to funguje, no? Přesně tak, přesně tak. Jak vypadá člověk, který už prostě je na hraně nějakého omdlení a tak dále, jak to ta, taková ta předávání zkušenosti, otázky bezpečnosti je podle mě takový důležitý aspekt. A to tam důležitý aspekt jako komunity, toho, že se jako schází. Že se navzájem učí, jak mají používat jednotlivé praktiky, to je pravda, protože je fakt, že kolikrát ty partnerky opravdu neví základní věci, aby neublížili, nebo se i bojí používat některých praktik. To jsou i složitější praktiky, třeba klinické praktiky, cévkování a tak, to není zase tak úplně to nemůže dělat úplně každý, že si koupí cévku a strčí někam, že musí se to trošku umět. Takže, například kam. I když se na večerci zrovna neděláme, takže se učili cévkovat, to je pravda. Tak, je už moc hodin. Myslím, že už máme končit ve 20. Máme teď 20 končit, já jsem teda tady znakovala dvě poslední otázky, že tak, ještě dva lidi mají šanci. Myslíte si, že jak jste říkala o tom normálním sexu, že vlastně spokojenému sexuálnímu životu by měla patřit komunikace mezi partnerama a otevřenost. Ano. Vlastně, to už je jedno, jestli ten člověk vyznává vedle sebe nebo něco jiného, ale když teda ten člověk vlastně má vysoká jako úchylku, tak má tendenci to s někým víc sdílet, v okamžiku kdy najde to partner, s tím to může sdílet, je víc otevřenější a víc uspokojenější, že? Ano. Vy
většina lidí, když budou brát jenom ten normální sex, jo, tak se budou stydit třeba a nebudou schopni mluvit o tom, co by chtěli, jaký mají tužby, a tak vlastně je uspokojí. A ještě bych se na to zeptal, jak si, to je z hlediska i vašich partnerů, dokážete vůči svým partnerům sdílet všechny své touhy a tyhle ty potřeby, jako, nebo máte někoho ještě důvěrnějšího, třeba po internetu, tak jo, s tím sdílet. Já si myslím, že na první místě by měl být ten partner, no, který tam má blog, To totiž, to jste řekl velice dobře, protože většina mých klientů, co ke mně chodí delší dobu třeba, tak zjišťuju, že největší problém u nich je opravdu ten strach říct to té partnerce, aby nebyly prohlášeny za úchyla, aby prostě nebyl doma nějaký průšvih nebo tak. A když už je vždycky dokopu k tomu, aby to doma řekli, prostě tak vždycky to začne fungovat tak, že tu manželku nebo partnerku přivezou, že je něco naučím, že začnu jezdit společně. To je strašná chyba u spousta párů, ale nejenom se do masochistů, že se prostě stydí mluvit o těchto věcech. A já třeba osobně s tímhle naprosto problém nemám. Prostě když mám nějakou fantazii, nějaký přání, řeknu to partnerovi, doufám, že on teda taky, to nevím, jestli to řeší někde po internetu, ale myslím si, že ne. A co se týče Michala, tak... Ano, určitě máte pravdu, je to ideální stav. Přijde mi, že je dobré si to nějakým způsobem ujasnit, protože ono totiž problém je, že vy většinou často nevíte, co chcete, nebo teda aspoň já nevím často, co chci. Jo? Říká se to u ženských, ale platí to i u chlapů, že prostě vy většinou nebo často nevíte, co chcete, nebo nevíte to přesně. Máte nějakou jako blíže nedefinovanou touhu a tam může k tomu, aby si člověk uvědomil, co chce, pomoct probrat to s někým jako víceméně nezaujatým. Ano, to je prostě věc jako implementace toho konkrétního vztahu, jo. Já jsem zvyklý konzultovat, takže já tady jako vždycky rozhodím široce sítě, tak, jako takhle, co, já jsem exib, že jo, já když něco potřeba, to napíšu na Facebook a on se někdo ozve, takže... Všichni se zapojí do diskuze, jo. Zase, ale tam, když má nějaký sexuální přání, tak to víme všichni. Jo, ale máte pravdu, že ta komunikace je tam jako... Ta sexuální přání, ano. Ano, taky to. To je jako taky. Taky se to stává, no. Tak, poslední otázka. Vypadá to, že jsme téma i účastníky zcela vyčerpali. Tak jo. Děkujeme.